Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte u mých zpráv. U přehledu toho nejdůležitějšího, co se událo. A tentokrát výjimečně, výjimečně nezačnu hned těmi grafy z čísly nakažených, hospitalizovaných a tak dále. Začnu informací, která podle mě je ta nejdůležitější. Včera jsme se dozvěděli, že příští středu 18. listopadu by měli nastoupit do školy prvňáčci a druháčci. Já jsem k tomu včera ještě byl takový opatrný, protože ráno, včera ráno, premiér Andrej Babiš říkal, že pokud se čísla budou vyvíjet dobře, a protože neřekl, co to znamená, tak jsem si říkal, no jo, asi mu zase něco ujelo a nakonec to nedopadne. Ale odpoledne ministr školství tohle oznámil a dnes naštěstí žádná změna nepřišla. Takže to vypadá, že to můžeme konstatovat. Prvňáčci a druháčci se příští středu vrátí do školy. A to je skvělá zpráva. Já totiž mimochodem to školství považuji za neúplně nejpostiženější obor. Vždy si to vente. Vlastně do školy už se pořádně nechodí 8 měsíců. A ještě nějakou dobu se chodit nezačne. Myslím, pro, něk pro ostatní žáky, než jsou prvňáčci a druháčci. Takže směle můžeme říci, že pořádně se do školy nechodí už 10 měsíců. A to je teda opravdu strašně moc. To už je skoro rok a je to strašně moc. Takováhle doba neúplného vzdělávání se na vzdělání dětí podepíše. Vždyť si vemte jenom ty druháčky. Ty jsou vlastně na tom daleko hůře než ty prvňáčci, protože prvňáčci se těšili, jako všechny děti se těší do školy, tak se těšili v prvního září do školy. Pak tam chodili měsíc a pak nic. A vlastně si ani nestačili všimnout, že se něco děje a už zase do školy nechodí a ty jsou doma s tím počítačem a tak. Ale druháčci, ty druhé poletí svojí první třídy do školy pořádně nechodili. Neberu li ten červen, ale tam se chodilo tak na půl a bylo to nepovinné a tak. A teď zase nic. Tam si myslím, že u těch druháčků a třetáků na základních školách už opravdu budou vážné důsledky. A ty nedostatky schopností, znalostí, ale i dovedností a takové té socializace s kamarády, s druháčci, třetíáčci, budou odstraňovat možná rok nebo tak. Takže opravdu potřeba konstatovat, že školství hrozí velkým průšvihem. A jedině dobře, že od té středy se do školy začne chodit. Já jenom poznamenávám, že vlastně nevíme na základě jakých dat, protože objektivně ta čísla která teď jsou těch nakažených, ke kterým teď přijdeme, jsou podstatně horší než 4. října, kdy byly kdy tady zavřeny nebo přešly na distanční vzdělávání střední školy a vysoké, nebo 14. října, kdy na to distanční vzdělávání přešly školy základní. Jsou horší, protože tehdy se počet nakažených pohyboval okolo pěti tisíc teď jak si výzkáme radostí, že zdá se být i ta situace stabilizována. Včera nedošlo k nárůstu, ten počet nakažených byl v podstatě úplně stejný jako den předtím, okolo devíti tisíc, včera 8 925 a před 9 tisíc, což není málo. Ale zase ve srovnání s minulým týdnem to nevypadá tak hrozně. A navíc ten trend se nezhoršuje, i když a tradičně přejdeme k dalšímu grafu. Ten počet těch testovaných zdaleka nedosahuje těch čísel z minulého týdne. Takže ten optimismus není úplně na místě. Je pravda, že ten poměr mezi těmi testovanými a pozitivně testovanými se mírně lepší. Je zhruba. 30%. Už je to něco pod 30%. Zatímco ještě minulém týdnu jsme se pohybovali buď těsně na hranici 30%, dokonce v některých dnech 34%. Ale takhle, ten, kdo se tou epidemii zabývá a poslouchá odborníky, tak ví, že k dramatickým změnám v průběhu dnů těžko může docházet. Takže opravdu, opravdu musíme přičítat ten Objektivně menší počet pozitivně testovaných, také tomu, že se podstatně méně testuje. To prostě tak je. Mimochodem, šéf České lékařské komory, pan doktor Kubek, říká, že to číslo R, které skutečně se blíží tomu 0,8, je jedna věc pro rozvolňování. Druhou věcí je poměr testovaných a pozitivně testovaných. A pan doktor Kubek říká 5%. A tam tedy zdaleka nejsme. A třetí veličinu, kterou říká doktor Kubek je, že absolutní počet pozitivně testovaných by měl být do tisíce. Tam tedy také absolutně nejsme. Ale konstatujme, že zatím to vypadá trochu lépe. Další graf. Hospitalizovaní. 7890 k předvčerejšku, to znamená k úterku večer. Středeční čísla budeme vědět až dnes večer a řeknu vám je zase zítra. Ah, žádné zlepšení naštěstí ani žádné zhoršení. Další číslo. Počet lidí v těžkém stavu mírně klesl zhruba o 50. Nedá se to považovat za vítězství, ale konstatujme, konstatujme že počet lidí v těžkém stavu stagnuje. Co nestagnuje, je počet zemřelých. To číslo přesahuje 5570. Jenom za včerejší den bylo vykázáno 120 zemřelých. To číslo je ke dvou stovkám nebo přes 200, ale ty zemřelé statistici tradičně rozdělí mezi předcházející dny podle toho, kam ty data patří. Takže to je situace s epidemí a situace se školami. To osobně považuji za nejdůležitější, co se děje.